Zdravím lidi, já jsem Honzaj a dnes se podíváme na divácký request za Ježek Koiny od mého Twitch suba Pusikuse, kterého zajímají Lich Kingovi upíři zvaní Sunline. Povíme si tedy v tomto videu, co jsou zač, jejich příběh, nějaký prominentní postavy u nich a také si trochu zaspekuluji. Ještě předtím vás však poprosím, pokud chcete podpořit moji tvorbu, dejte na video like a odběr na můj YouTube kanál. Moc mi to pomůže prodírat se tímto YouTube algoritmem. No, ale nyní už k tématu. Příběh San'laynů začíná po třetí válce, kdy je poražen Archimont u světového stromu Nordrasilu a jedním z následků války jsou i zničená severní lidská království Lordaeronu, ale i zničená sluneční studna a celé království vysokých elfů Kel'Thalas. Zbytky obyvatelstva této honosné elfí říše shromáždil korunní princ Kael'thas, který se po několika negativních zkušenostech s lidmi a především Lordem Garitosem obrátil na Lady Vashj, která byla ve službách Illidana Stormrage. Nyní již trochu zoufalý Kael'thas, který se snažil zároveň pro svůj lid najít nový zdroj magie, se také dal do služeb Illidana, protože měli především společného nepřítele, a to Arthase a krále Lichů. Illidan dostal za úkol zničit Lich Kinga od Kil'Jadena, jelikož jakožto nástroj plamené legie svůj účel splnil a nyní to byla jen neposlušná nepříjemnost navíc. Lovec démonů spolu s Battlefly tedy vyšli na expedici na Northrend, jelikož jeho předešlý plán rozdělit Northrend na dvě půlky nevyšel. O této expedici se hned skrz svého slábnoucího pána dozvěděl Arthas, který neváhal a vyrazil za nimi, aby je před ledovým trůnem zastihl. Nakonec to jen tak stihl, avšak musel porazit Illidana, kterého, jak jistě všichni víte z Warcraftu 3, porazil a sám vystoupil na ledový trůn, aby se stal Lich Kingem. Mezitím byl těžce zraněný Illidan odvlečen Kaelem zpět na Outland, avšak spousta krvavých elfů se z této expedice na Northrendu ztratila. Každého elfa, který na Northrendu zůstal ztracen, si Arthas po jednom našel, a jelikož od všech viděl odpor, všechny je pozabíjel a vzkřísil do svých služeb, jako jedny ze svých nejsilnějších služebníků, kteří se jmenovali San'layn. Mezi těmito elfy byla i jistá Lana'thel, která držela mocný pradávný meč Quel'Delar, který byl před dávnou dobou stvořen elfy s pomocí 5 dražších aspektů spolu s jeho sesterským mečem Quel'Serrarem, který si nyní můžete složit i na klasiku. I přesto, jak byl tento meč mocný, se nemohl rovnat Arthasovu mrazivému smutku a tak byla Lana'thel zabita a vzkříšena do jeho služeb jako nejmocnější z těchto San'laynů a dosazena jako jejich královna. San'layni jako takoví tedy byli pouze tito nemrtví krvaví elfové. Jsou zhruba 180 cm vysocí, většinou dlouhovlasí a na rozdíl od živých krvavých elfů mají bledou, ale i tmavou pokožku. Tedy pardon, ne takhle tmavou, ale spíše šedou. Funkce San'laynů v Lich Kingově armádě spočívala především řízení různých operací po celé Northrendu. Byli tedy především ve vedoucích pozicích. Často jsme je tedy mohli najít v hlavních baštách nemrtvé pohromy nebo v hlavních sídlech dalších ras Northrendu jako ambasadory nebo agenty, kde Lich King mohl skrz ně šířit svůj vliv. Naše první setkání s nimi přichází už na konci expanze The Burning Crusade, kde v rámci pripeče a speciálního eventu ke spuštění Wrath of the Lich King probíhají tzv. Invaze pohromy. V druhé této invazi, těsně před spuštěním nové expanze, byl vyslán San'layn jménem Prince Henry Smirkblad do Karazhanu, aby zde našel nějaké informace o svých nepřátelích, tedy o nás. My ale jako hráči jsme sem ale vysláni Darkendownem a prince zde najdeme a zastavíme. Jinak dále San'layni vedli vojska ve Scarlet Enclave, kam pohroma vedla svou invazi proti Scarlet Crusade. To si zažijeme my hráči dost živě. Haha. No prostě si to můžete zahrát, když si založíte Dead Knighta nějakých starších ras. Dále San'layni také mohou za oživení arcimáka Arugala, což je následně důvod, proč má Lich King Worgeny a mnoho dalšího. Nám jsou při expedici v Northrendu známí především 3 hlavní krvaví princové, a to Valanar, který řídil operace pohromy v Howlingfjordu a dokonce infiltroval alianci, dále Keleset, který fungoval jako ambasador Lich Kinga u Hrykulu v Howlingfjordu, a Taldaram, který byl vyslán do starobylého města Nurubianu Ankahet, aby zde hledal relikvie a další předměty, které by mohly pohromně pomoct. Jakmile je na všech určených místech porazíme, tak se s nimi rozhodně nevidíme naposledy. Poté, když podnikneme náš útok na Icecrown Citadelu, tak v ní máme i sídlo krvavé královny Lana'thel. Ještě předtím, než ale půjdeme na ní, tak musíme porazit znovu oživené prince, tedy Valanara, Keleseta a Taldarama. A poté už jen přichází samotná královna, kterou také porazíme, a tímto i vypadá, že jsme hrozbu San'laynů a jejich plánů překazili. Expanze Legion nás ale přesvědčí o opaku. Mágové z Kirintoru totiž zajali do jejich vězení ve Valet hordu dceru Lana'thel, a to Bloodprincess Thalinu, kterou chce vysvobodit plamená legie, aby dělala bordel zevnitř magického města. Jsme tu však zrovna my jako hráči a taky bez problému porazíme a zabijeme. Zbývající San'layni, kteří po porážce Lich Kinga hledali svůj cíl a smysl, se rozhodli pod jistým Bloodprincem Drevenem přidat se k hordě, jelikož zde byli také koneckonců nemrtví. Sylvanas se rozhodla dát jim šanci a rovnou je chtěla na prokázání jejich kvalit zapojit do války proti Alianci. Dostali za úkol vyčistit tunel, který spojoval Nazdmir a Voldun, i když se moc princezně Talanji tato nová posila moc nelíbila. Každopádně San'layni bohužel naběhli do aliančního vojska vedeného z Chandris Feathermoon, kteří jejich snaze udělat cokoliv pro hordu chtěli samozřejmě zabránit. Tomu významně pomůže i alianční hráč, který má tomuto zabránit v rámci své bar kampaně. Drevena a jeho San'layni donutí se stáhnout až na jejich loď The Crimson Squall, kde byli trénováni i další San'layni, což znamenalo, že se evidentně chtěli dát znovu dokupy. Dreven nakonec ukázal i své pravé barvy a vysál sílu ze všech zdejších posil od Sylvanas a chtěl jejich smrt svést na Alianci, což se mu ale nakonec nepovedlo, jelikož se Alianci podaří Drevena zabít a tím i zabránit hrozbě Sunlineu. Tím končí jejich příběh a je otázkou, jestli tu ještě nějaká jejich jistá frakce je, která by mohla začít dělat bordel. Další upíry totiž potkáme v Shadowlands, a to konkrétně v Revendretu, kde bude hrát roli i Kael'thas Sunstrider. Jestli se tam budou nějak řešit San'layni, to zatím nevíme, jelikož San'layni jsou definováni jako služebníci Lich Kinga, což v Shadowlands rozhodně nebude stejné, a zdejší frakce upírů se zde jmenuje Ventyr. Je tedy dost možné, že nám ještě dodají nějaké vysvětlení nebo nějakou spojitost těchto dvou frakcí a jestli spolu vůbec nějak souvisí. OK, to by bylo pro dnešní video vše, já vám děkuji moc za vaše sledování a pokud se vám video líbilo, dejte na něj like a odběr na můj YouTube kanál. Pokud byste chtěli i vy taky nějaký ten divácký request na příběhové či jiné video, sledujte mé streamy na Twitchi, kde vesmě streamuji 4x do týdne a hraju jak WoWko, tak i další hry, třeba poslední dobou je Elder Scrolls Online. Rád se tedy s vámi pobavím na svém streamu, ale nyní už se s vámi loučím a přeji vám všem příjemný zbytek dne.